V tomto hlasování jsme nebyli jednotní jako politický klub. Já jsem jako předseda klubu svým kolegům naznačil, aby hlasovali podle svého uvážení. Je tam mnoho problémů, které souvisí s nízkou cenou toho pozemku, která je až na té nejnižší hranici. Je tam podmínka té lávky a další věci. Já naprosto chápu své kolegy, že hlasovali proti nebo že se zdrželi. Já jsem to podpořil, a to z toho důvodu, že jsem v představenstvu fotbalového klubu a právě fotbalový klub s touto firmou ČSOB ladí možnosti budoucí spolupráce a byl bych ve velkém střetu zájmu, kdybych jaksi toto usnesení nepodpořil, protože v rámci fotbalového klubu se snažíme o vstup této firmy do toho našeho fotbalového prostředí. Ale jinak samozřejmě je to velký problém, nízká cena pozemku je jedna z podmínek investice za několik milionů korun a tak dále, není to úplně standardní. My jsme ten prodej podpořili, protože si myslíme, že přínosy převažují nad negativy. Pro Hradec je to zajímavý partner, který do města přinese spoustu pracovních příležitostí. Tak my jsme prodej pozemku neodsouhlasili, podpořili jsme to. Důvodem byly v podstatě, řekl bych, až koloniální podmínky ČSOB, které nastavili vůči městu. Prostě ČSOB nevládne této republice ani nevládne tomuto městu a to, co nám nastavili, to bylo pro nás nepřijatelné. Druhá věc, pozemky jsme zakoupili za 6 000 korun metr čtverečnej a bohaté bance jsme přechali se slevou za 3 500, to znamená, jsme na tom velice silně prodělali. Já si myslím, že toto byl hodně špatný obchod. Tento projekt jsme podpořili, protože se domníváme, že se nejedná jenom o projekt Československé obchodní banky, ale tento projekt chápeme též jako rozvojový projekt města, protože je pro město velmi důležitý a to z mnoha důvodů. Jednak je to obrovská investice v našem městě, rozvojová investice, dále bude to velmi pozitivní z hlediska zaměstnanosti v našem regionu a dále. Je třeba říci, že ČSOB ku příkladu spolupracuje s Univerzitou Hradec Králové a dalšími vzdělávacími institucemi na přípravě odpovědných vzdělaných pracovníků. Takže z tohoto důvodu jsme to podpořili a jsou tam podle mého soudu věci v té smlouvě, která byla přijata, které jsou rovnoměrně rozloženy mezi město a ČSOB. Tyto pozemky u Aldisu jsme podpořili, nebo jejich prodej, z jednoduchého důvodu. Dlouhá léta se snažíme získat tam nějakého investora a ty pozemky postupně ztrácejí na hodnotě. Tady jsme rádi, že se jedná o silného investora, který i pro toto místo zajistí dostatečné množství pracovních míst, čili nebyl důvod to nepodpořit, potřebujeme celou tu lokalitu rozhýbat a pokud vím, podmínkou investora je i dokončení lávky pro cyklisty a pro pěší, což je také v souladu s našimi prioritami. Tak tento záměr města jsme podpořili a to z více důvodů. Myslím si, že je velice dobré, že už konečně se něco pohne v tomto území, protože je to skutečně z mého pohledu taková zanedbaná lokalita a již od roku 2006 to je blokováno stávajícím pronájemcem. Takže ten projekt, se kterým přichází ČSOB, mně přijde smysluplný a i pro tuto lokalitu velice dobrý. Má zde vzniknout zázemí s kapacitou to asi 1000 pracovních míst. Samozřejmě jsem si vědoma toho, že nebudou všechna nová, ale že tady budou přesídleny stávající provozy, call centrum a další, ale přesto nějaká nová místa vzniknou a budou zde moct nalézt uplatnění absolventi středních a vysokých škol ekonomického zaměření. A myslím si, že to místo bude tak nějak nastartováno k nějakému zvelebení i pro další využití pro občany města. Tak my jsme ten prodej nepodpořili, měli jsme k tomu několik důvodů. Jeden z důvodů byl ten, že ty podklady zastupitelům byly dány pozdě, ve 9 hodin ráno a ve 4 hodiny se o tom prodeji hlasovalo. A druhá věc, proč jsme ten prodej nepodpořili, tak si myslíme, že město prodává výrazně podhodnocené ty pozemky pod cenou a myslíme si, že ta cena by tam měla být výrazně vyšší. Podpořili jsme je s radostí, protože si myslíme, že příchod takového investora do Hradce Králové je jednak logickým vyústěním tříletého jednání s obchodní bankou a ze společností Unimex, který měl pozemky v pronájmu a podařilo se to ze všech tří stran dotáhnout do řádného konce.
počet zaměstnaneckých míst, které odpovídají Hradci, dodělání lávky. Všechno jsou to pozitiva, která tomuto městu mohou jenom prospět. Někdo může rozporovat, a myslím, takové hlasy se ozývají velmi často, že ty pozemky byly levnější, než by měly být. Ale k tomu si připočtěme ještě 1 000 korun za metr za dlouhodobý pronájem, takže cena nebyla 3,5, ale 4 500 příjmu města. Navíc nájem bude ještě 2 roky trvat, i když menší částkou, ale bude. Ale hlavní je, že jsme sem dostali veliký úřad Československé obchodní banky, který se nepochybně, a ta jednání probíhají, bude podílet na sponzorování sociálních, kulturních a sportovních aktivit v našem městě a tu cenu pozemku nám v těchto penězích bohatě v příštích 10, 20, 30 letech vynahradí. Je to samozřejmě jiná cena, než kdybychom prodali někomu, kdo postaví jenom hotel nebo jenom byty, na kterých bude potom vydělávat.